Červená karkulka, dlouhý, široký a bystrozraký nebo krásná popelka. Na zábavném odpoledni na zahradě tvrdonické školy se to pohádkovými postavami jen hemžilo. A nejen jimi. Zajímavou akci téměř na konci školního roku si nenechali ujít desítky dětí, které navštěvují nejnižší ročníky nebo se do školy teprve chystají. Na naší základní škole ve Tvrdonicích pořádáme pohádkové odpoledne. Je to především pro budoucí prvňáčky. Mají tady několik stanovišť, každé stanoviště je na nějakou pohádku, oni splní úkoly a potom si můžou jít pro odměnu, což je špekáček a medaile. Tohle všechno se koná proto, aby se seznámili se zaměstnanci školy a s učiteli a samozřejmě také se svými budoucími spolužáky. Máme tady pohádku třeba o červené karkulce, potom dlouhý, široký, bystrozraký, potom jednu takovou modernější, třetí princ a další pohádka třeba o popelce. Kromě učitelek a dalších zaměstnanců školy pomáhali akci uspořádat také starší žáci, kteří v převlecích za jednotlivé pohádkové postavy asistovali na stanovištích a malým soutěžícím odškrtávali splněné úkoly. Pomáhají nám tady žáci čtvrtých a pátých i šestých tříd. Jsou převlečeni do pohádkových obleků a pomáhají na každé disciplíně. U popelky děti hledali ztracené diamanty v písku, s červenou karkulkou si vyzkoušeli slalom s vajíčkem na lžíci, třetí princ je zase prověřil z lezeckých dovedností. Oni hledají kamínky takové na šaty, jakože abych je neměla takové obyčejné a abych si sprice mohla vzít. Já jsem dlouhý z pohádky, dlouhý, široký a bystrozraký. Tak tady u mě mají jakože vyskočit a bouchnout do toho balónu, co nejvíc to jakože umí, no. No tak my jsme třetí princ a vlastně tady musí udělat tu dráhu, vlastně to jsou vlastně ty skály. Jak tam ten princ lezl a hledal ovečku, tak to musí překonat celý. Na závěr příjemně stráveného odpoledne nechybělo ani opékání špekáčků, který za splnění všech úkolů dostal každý malý soutěžící. Účast byla dokonce tak velká, že se učitelé báli, aby měli špekáčků dostatek.